Pěkný večer, vážení a milí přátelé. Vítejte u pořadu Plujeme proti. Dnes je 8. září 2020 a my se do toho dáme a začneme tentokrát něčím pozitivnějším. Piana od Petrofu po odmítnutí Čínou koupil miliardář komárek. Článek vyšel dnes na Novinkách. Rodinná nadace miliardáře Karla Komárka koupila od královéhradeckého Petrofu piana a klavíry, jež si po návštěvě předsedy senátu Miloše Vystrčila ODS nepřevzal čínský odběratel. Komárkova společnost KKCG to oznámila v úterý. Zásilka nástrojů Petrov pro Čínu měla hodnotu 200 tisíc eur, 5,3 milionu korun. Že klavíry koupíme, jsme se rozhodli hned, jak jsme se o problému dozvěděli. S manželkou jsme se domluvili, že je naše nadace obratem věnuje českým školám. Přáli bychom si, aby se těch 11 nástrojů stalo symbolem české hrdosti a soudržnosti, uvedl Komárek. Prezidentka Petrofu Zuzana Ceralová Petrofová Komárkův krok ocenila a označila ho za velkorysý. Mě osobně nejvíc překvapila rychlost a rozhodnost Karla Komárka, s jakou k tomuto neplánovanému obchodu přistoupil, uvedla. Podle ní je dodávka k dispozici ve skladech v Hradci Králové a nic nebrání její distribuci. Nadace 11 nástrojů z čínské zakázky rozdá českým školám. Jsme rádi, že se naše klavíry dostanou do českých škol, dodala Ceralová Petrofová. Podle Ceralové Petrofové odběratel pro Peking a okolí do Hradce Králové napsal, že se v Číně mluví o tom, že čínská vláda chce na Česko uvalit sankce a že on nemá na to, aby platil pokuty. Poprosil nás o pozastavení dodávky, řekla v pátek Ceralová Petrofová. Expedici nástrojů již měl Petrov připravenou. Ceralová Petrofová v roce 2016 hovořila o tom, že Čína pokrývá zhruba 35% tržeb Petrofu. V roce 2019 v tamním městě Si'an otevřela druhou galerii Petrov na světě po Hradci Králové. Podle firmy tam lidé mohou nad šálkem dobré kávy a hrát na nástroje značky. Asi tam chybí sloveso, zřejmě si tam mohou lidé sednout k šálku dobré kávy a jít si přitom zahrát na piano. Podtitulek: Hospodaření poznamenala pandemie. Letošní hospodaření Petrofu poznamenává pandemie koronaviru. Původní plán prodeje na úrovni 290 milionů korun se podle Petrofové kvůli pandemii nenaplní. V květnu podnik odhadoval pokles proti plánu o 40 až 50%. Nyní očekává snížení asi o pětinu na úroveň 230 milionů korun. Menší pokles je především díky dobrým prodejům v České republice, Evropě a v Rusku. V červenci se začala zotavovat i poptávka v Číně. Loni Petrov, jehož vznik sahá do roku 1864, zažil dobrý rok. Tržby společnost zvedla meziročně o 9% na 310 milionů korun, což byl nejlepší výsledek za posledních 11 let. Čistý zisk činil 11 milionů korun. Kdybychom se chtěli podívat na tu symbolickou rovinu a chtěli bychom být optimisty, tak bychom si mohli říct, že je to třeba malý pozitivní signál, který říká, že nakonec třeba nezůstaneme pod řízením Číny, což by pro nás upřímně řečeno vůbec žádné terno nebylo, že se třeba ani nerozpadneme tak, jak se o to snaží mnoho supů zahraničních, kteří se chystají už nás roztrhat, ale že třeba nakonec naše suverenita bude zachráněna nebo dokonce
stoupne, kdo ví. Je to opravdu velmi zajímavá zpráva. Když už jsme u toho, že z Číny se má stát centrum koncentrace řízení, tak to je jasné, to bylo v plánu. Čína přejímá tuto funkci od Velké Británie a Spojených států amerických. Nicméně, kdo jste včera slyšeli otázky a odpovědi Valerie Viktoroviče Pjakina, tak tam hovořil o tom, že v rámci tohoto plánu se ani s Ruskem nepočítá jako se subjektem řízení a také, že Ruská federace jím zatím není subjektem řízení globální politiky nebo subjektem globální politiky je pouze v vozovkách pouze Vladimír Vladimirovič Putin a pokud by to šlo podle plánu, tak by Rusko bylo rozcupováno a stalo by se přívěžkem Západu, stalo by se součástí ty jednotlivé státy, na které by se rozpadlo, tak by se staly součástí nebo byly zahrnuty teritoriálně do té cesty sever-jih, která se plánuje a která má být pod řízením Číny. Ale pokud Rusko svou suverenitu dokáže opět získat, k tomu říkal Valerij, že je nutné, aby byla vrácena Ruské federaci rudá vlajka, tak potom se Čína centrem koncentrace řízení stát nedokáže. No a v takovém případě by to byla samozřejmě obrovská příležitost i pro nás. Takže ačkoliv se na nás vedou strašlivé útoky celých 30 let, ale poslední dobou to opravdu vrcholí a jde to ráz na ráz, opakovat to nebudu, všichni víte, oč se jedná, tak to neznamená, že je všechno ztraceno. Stále jsme tady, stále máme o co bojovat a je na nás, na Češích a také na Slovácích a samozřejmě na Moravanech a Slezanech, na nás všech, kteří milujeme naši zemi nebo naše země, abychom naše národy ochránili a abychom se potom opět dostali na výsluní s takovou mírou suverenity, jaká nám právem náleží, protože i když za socialismu jsme byli zaštiťováni Sovětským svazem, protože takový relativně malý stát nemůže mít všechny kompetence, jaké jsou potřeba k tomu, aby byl úplně samostatný, tak ale jsme byli úplně někde jinde. Ono o tom, jak dalece je nebo není stát suverénní, svědčí i to, co ten stát produkuje. A všichni víte, co všechno jsme produkovali. Všechny možné výrobky, lehký průmysl, těžký průmysl, o soběstačnosti v zemědělství ani nemluvě. Takže všechno je to stále otevřené a tato událost, byť vypadá zase ne až tak důležitě, tak ale může to být určitý signál toho, že jsou cesty, jak se udržet a jak se potom třeba znovu i rozvinout. Další článek, který si přečteme, je také relativně optimistický. Vyšel na serveru arfa.cz. Víte, že z toho serveru přebírám zprávy málo kdy, protože ten server má takový bulvární nádech. Nicméně někdy se tam objeví docela zajímavá informace nebo informace vzatá ze zajímavého úhlu pohledu, takže teď se na to podíváme. Komický drzoun pomlouval, ale sám neměl co nabídnout, řekl prezident Zeman o ministru zahraničí USA Pompeovi, kterému demoblok líbal boty. V sázce jsou dvě zakázky za desítky miliard. To je to, oč se teď hraje. Jsme suverénní země, která sama rozhodne, řekl prezident Miloš Zeman
o dostavbě jaderné elektrárny Dukovany a vybudování sítě 5G. Obě zakázky jsou v souhrnné hodnotě závratných až 500 miliard korun a tak zásadní politické dění v České republice se tedy točí kolem nich. V převleku za ideologii, která má zastřít a zmást podstatu věci. Já vám teď, vážení přátelé, pustím asi dvouminutové audio z toho rozhovoru, který měl nedávno pan prezident Miloš Zeman na televizi Prima CNN. Šéf americké diplomacie Mike Pompeo při své návštěvě v srpnu tady v Praze varoval před tím, aby Rusko dostavilo Dukovany, varoval i před Čínou, respektive firmou Huawei v 5G sítích. Vy jste o tom spolu mluvili, o těchto jeho požadavcích? Já to pokládám za drzost a když jsem mluvil s panem Pompeem, tak jsem říkal, že jsme suverénní země a že si budeme sami rozhodovat o tom, jaké firmy, ať už domácí nebo zahraniční, se budou účastnit tendru. No a tender samozřejmě vyhraje ten, kdo předloží nejlepší nabídku. Co bezpečnostní rizika, před kterými někteří odborníci nebo politikové varují, Rusové v Dukovanech nebo Čína v 5G sítích, vy je tam nevidíte? No já tam především vidím to, že je to jakýsi konkurenční boj několika firm, které se budou ucházet o tutéž zakázku. Byl jsem informován, že firma Huawei byla vyzvána, aby dala k dispozici jakousi technickou prověrku svých zařízení v jednotlivých ministerstvech nebo jimi řízených organizacích. A byl jsem také informován, že bezpečnostní prověrka v těchto ministerstvech dopadla uspokojivě. A když říkáte, že je to ze strany Ameriky drzost, co vám na to pan Mike Pompeo odpověděl, pokud to můžete říct? Přešel to. Já bych k tomu ještě dodal jednu věc. Nejenom drzost, ale komická drzost. A víte proč? No tak dovedu pochopit, když soutěžím s americkou firmou, třeba zrovna o ty Dukovany. Ale Američani měli firmu Westinghouse, která byla blízko bankrotu a nakonec ji koupili Kanaďani, takže Westinghouse už není americká firma. A pokud jde o Huawei, konkurentem Huawei je Ericsson a Nokia. Nikoli americká firma, protože žádná americká firma není schopna vybudovat síť 5G. Takže pan Pompeo vlastně loboval proti Číňanům, případně proti Rusům, ale neměl co nabídnout. Vyjádření pana prezidenta jste slyšeli a teď tedy ještě komentář ze serveru arfa.cz. Prezident Zeman se vyjádřil jasně ke dvěma klíčovým tendrům, které ovlivní směřování České republiky na generace dopředu. Ať vyhraje ten nejlepší. Část politického spektra přisátá k cecíku amerických zájmů ČSSD, ODS, TOP 09, Piráti, STAN, Lidovci vyvíjí veškerou snahu, aby byl tento rekordní obchod ovlivněn ideologií protiruskou a protičínskou. Prezidentovo vyjádření je velmi významné. Odvíjí se od něj stanovisko premiéra Babiše, který v zahraniční politice zjevně tápe. Já si spíš myslím, že pan Babiš si hraje na to, že tápe, aby mohl vyvažovat některé kroky, které udělá pan prezident Zeman, a tak to pracují společně v tandemu. Pokračujeme. Povolební sílu hnutí ANO, volby jsou příští rok, lze odhadovat, takřka jistě přesáhne hranici 30% a možná se přiblíží polovině. Personální změnu na postu ministra zahraničí
lze po volbách považovat za jistou. Přenechání tohoto klíčového postu kluské sociální demokracii byla velká chyba, která se nesmí opakovat. Nedávná návštěva ministra zahraničí USA Mikea Pompea v České republice se nesla ve znamení líbání bot, které bylo místy až komické. Ministr Pompeo přijel jen pomlouvat, sám ale neměl co nabídnout. Na konci by měly být podle naivních představ těchto krátkozrakých patolízalů americké vojenské základny na území České republiky a další nevratné vazby na vratkého spojence. USA. Hujerové nás tak tlačí do pozice, že když se budeme hodně snažit, USA nám dovolí nakupovat od nich nekvalitní předražený skapalněný plyn, postavit na vlastní náklady americké základny a nakoupit předražené nepotřebné tanky a letadla z vyřazených skladů. To vše za stovky miliard a ve jménu demokracie. Prezidentova věta "jsme suverénní země, která sama rozhodne" se bohužel může velmi snadno minout realitou. O vítězi tendrů Dukovany 5G nerozhodne jen nejlepší nabídka, ale také Evropská unie, a to podle ideologického klíče. Nicméně pan prezident dal jasně najevo určité hranice toho, jak se vměšuje USA a jak se snaží tyto procesy, nebo ne procesy, ale tyto klíčové obchody ovlivnit. Ještě si připomeneme, o stavbu jaderného bloku v Dukovanech má zájem 6 společností. Ruská státní společnost Rosatom, francouzská EDF, jihokorejská KHNP, čínská China General Nuclear Power, kanadská Westinghouse a společný projekt Arevi Francie a Mitsubishi Atmea Japonsko. Výběrové řízení by mělo proběhnout v roce 2024, tedy až po parlamentních v roce 2021 a po prezidentských volbách. Prezidentské budou v roce 2023. O výstavbu sítě 5G se uchází čínská firma Huawei a Nokia, to je Finsko, a Ericsson Švédsko. Výběrové řízení má proběhnout příští rok. Síť by měla být hotova v roce 2024. Proti čínské firmě lobují USA po celém světě, když jako hlavní argument používají slovo špionáž. Důkazy ale nemají žádné. Další pozitivní signál od pana prezidenta ze stejného rozhovoru. Přečteme si článek ze 6.9. z Novinek. Zeman zkritizoval šéfa Senátu a nechce ho zvát na porady. Třikrát lhal, reagoval Vystrčil. Prezident Miloš Zeman nebude zvát šéfa Senátu Miloše Vystrčila v souvislosti s jeho cestou na Tajvan na porady ústavních činitelů k zahraniční politice. Hlava státu to oznámila v rozhovoru s televizí Prima. Vystrčilovu cestu na Tajvan označil za kulkovskou provokaci. Zeman připomněl, že každého čtvrt roku zve nejvyšší ústavní činitele na porady k zahraniční politice. Tyto porady slouží ke sjednocení různých názorů a mají dosáhnout kompromisu, popsal Zeman. Popsal, že při různých názorech se prý využívá většinového hlasování a zbytek osazenstva se musí výsledku podřídit. Já sám jsem takové hlasování dvakrát prohrál. Bylo to o případě oduznání samostatnosti Kosova a v případě přesunu naší ambasády z Tel Avivu do Jeruzaléma, ale výsledku jsem se podřídil, uvedl prezident k praxi, která ale nemá žádnou oporu v zákoně. Vystrčil byl podle Zemana v případě cesty na Tajvan všemi přehlasován, přesto tam jel. Já z toho vyvozuji jediné, nebudu ho nadále zvát na tyto porady. Kdo nerespektuje pravidla hry, nemůže tu hru hrát, řekl Zeman.
a dál už to číst nebudeme, tam už jsou potom jenom plky pana Vystrčila. Teď si půjdeme pro pozitivní zprávu na Lidovky, na server Lidovky. Dnes tam vyšel článek s titulkem Pentagon chce válčit, aby udělal radost svým dodavatelům, tvrdí Trump. Vrcholní představitelé amerického ministerstva obrany chtějí neustále vést války, aby dělali radost firmám, které armádě dodávají vojenské vybavení. V pondělí to prohlásil prezident Donald Trump, mezi nímž a armádními vůdci roste v posledních měsících napětí, uvedla agentura AP. Prezident se v posledních dnech snažil odvrátit obvinění, že se před 2 lety nelichotivě vyjádřil o padlých amerických vojácích, včetně těch, kteří byli za první světové války pohřbeni na vojenském hřbitově ve Francii. S kauzou přišel časopis The Atlantic, který se odvolává na nejmenované zdroje, což Trump kritizuje. Šéf Bílého domu na pondělní tiskové konferenci zopakoval, že článek v časopisu považuje za výmysl. Neříkám, že mě armáda miluje, vojáci ale ano, poznamenal. Nejvyšší představitelé Pentagonu mě asi nemilují, protože oni nechtějí dělat nic jiného, než vést války, aby všechny ty báječné společnosti, které vyrábějí bomby, letadla a všechno ostatní, se dál měli dobře, dodal Trump. Prezidentovi vztahy s vojenskými veliteli jsou napjaté od léta, kdy Trump hrozil, že povolá armádu do ulic některých amerických měst kvůli protestům a nepokojům, jež vypukly po uveřejnění videa z tvrdého zákroku běložského policisty proti Černochovi George Floydovi. Floyd měl už předtím opakovaně problémy se zákonem, od krádeží přes přechovávání drog až po ozbrojené přepadení, za které byl odsouzen k 5 letům za mřížemi, uvedla BBC. Neschody vypukly rovněž mezi prezidentem a nejvýše postaveným generálem armády Markem Mileym. Ten stál na začátku června po Trumpově boku při kontroverzním focení před kostelem na náměstí Lafayette Square naproti Bílému domu, kvůli němuž podle řady pozorovatelů policie silou rozehnala převážně pokojný protest. Miley, který měl na sobě při události maskáčovou uniformu, však později prohlásil, že své přítomnosti na akci lituje, protože vyvolala dojem, že je armáda zapojena do domácí politiky. Jedním z Trumpových předvolebních slibů byla rozsáhlá modernizace armády. Podle časopisu Forbes jeho administrativa mezi lety 2016 až 2020 zvýšila rozpočet Pentagonu o čtvrtinu. Agentura AP připomíná, že ministr obrany Mark Esper, kterého jmenoval Trump, byl do roku 2017 hlavním washingtonským lobbystou zbrojovky Raytheon. Tak to bylo několik dobrých zpráv a teď jedna reportáž z Parlamentních listů. Totalita a zničené životy. Zeman podpořil, mluvili Vitásková a Okamura, jak v České republice v uvozovkách funguje právo. Fronta občanů se v pondělí před 11:00 táhla od Poslanecké sněmovny až na Malostranské náměstí. V největším konferenčním sále sněmovny se konal seminář na vyzývavé téma Žijeme ještě v právním státě? Poslanec SPD Jiří Kobza zaštítil akci organizovanou spolkem Šalamoun a institutem Aleny Vitáskové a zájem občanů ukázal, že téma je skutečně palčivé.
že je tento seminář přelomem, protože přinesl na půdu poslanecké sněmovny mimořádně závažné téma, si myslí i prezident Miloš Zeman, který dal semináři záštitu a zaslal svůj pozdrav, který přečetl místopředseda poslanecké sněmovny Tomio Okamura. Vymahatelnost práva je dnes velmi aktuální, zdůraznil prezident Zeman a jmenoval několik veřejně známých případů, například kauzy popotahovaných zastupitelů z Postoloprt, Aleny Vitáskové, Petra Nečase, ale i Vlasty Parkanové, která již také čeká na rozsudek téměř 10 let. Je co si schnilého v právním státě českém, parafrázoval prezident klasika. Zmínil hyenistické novináře, kteří si vybírají dehonestující útržky ze spisů a tím ničí obžalované ještě před rozsudkem. Média absolutně rezignovala na odpovědnost s ohledy a ohledy k člověku, dodal prezident ve své zdravici. Přátelé, to je také vynikající zpráva, vynikající akce, a to hned ze dvou důvodů. Za prvé, že se zdá, že skutečně by se mohlo začít něco dělat nejen s vymahatelností našeho práva, ale doufejme i s dalšími nešvary, o kterých víme, že se tady u nás dějí, a také proto, že se tam aktivně účastní SPD. Myslím, že Příčovi, i když to tak nemusí vypadat, vypadá to velmi nenápadně, ale že skutečně rozhodli o tom, že z SPD počítá i pan prezident Miloš Zeman v nějakém solidním rozsahu, protože Trikolóra v čele s Václavem Klausem to v Příčovech jednoznačně projela. A ačkoliv si říkáme, že takové vlastenecké setkání by mělo být vlastenecké a nemělo by být příliš spolitizované, tak ale faktem je, že pokud chceme naše vlastenectví prosadit a prosazovat národní zájmy a udržet se jako národ a udržet se jako stát, tak je nutné, abychom měli takové zastupitele, a to na všech úrovních v té hierarchii státní moci, kteří nám toto zajistí. Ale k tomu jsme tady zase my, abychom si je vybrali a abychom je potom kontrolovali a neustále na ně vyvíjeli rozumný tlak v tom smyslu, aby pracovali pro nás. Myslím si, že opravdu ty Příčovy rozhodly zcela zásadním způsobem ve prospěch SPD a tudíž i vlastenců. A konec konců i ve prospěch dalších stran a jejich příznivců, které se toho setkání účastnily, na rozdíl tedy od Trikolóry, která nejprve si to setkání chtěla přivlastnit a nakonec tam sice měli stánek, ale nikdo z jejich výrazných představitelů tam nebyl, nebo pokud se v tomto mýlím, tak mě omluvte, ale rozhodně tam nepřijel Václav Klaus mladší, který avizoval svoji účast. On totiž konkrétně na tomto příkladě pan prezident velmi dobře viděl, kdo se dokáže poprat o vlastence a vlastně také za vlastence, komu na tom skutečně záleží. Víte, že Tomio Okamura musel vyvinout poměrně velké úsilí, aby se mu podařilo dostat na pódium, že změnil i svůj program, aby tam mohl být s lidmi, o kterých ví, že jsou skutečnými vlastenci. Zatímco ta druhá strana, která si činí ambice na to být parlamentní stranou a která o sobě prohlašuje, že je vlastenecká, byť její program tomu nijak zvlášť nenasvědčuje, tak ta se k tomu postavila nakonec velmi vlažně. I z toho můžeme usuzovat na to, jaký je vztah Trikolóry k obyčejným lidem, protože Trikolóra, ač jí byla cestička umetená, tak nakonec tam žádný významný představitel nebyl, sice tam měli stánek, ale
jinak de facto nechali tu akci plavat. Vrátíme se zase zpátky, ještě jednou přečtu tu zdravici pana prezidenta. Je cosi schnilého v právním státě českém, parafrázoval prezident klasika. Zmínil hyenistické novináře, kteří si vybírají dehonestující útržky ze spisů a tím ničí obžalované ještě před rozsudkem. Média absolutně rezignovala na odpovědnost a ohledy k člověku, dodal prezident ve své zdravici. Vyšetřování by podle Miloše Zemana mělo být poctivé a pokud si vyšetřovatelé vyřizují své účty s druhou stranou nedůstojnými úniky do médií, tak to poctivé rozhodně není. Cestu ven vidí prezident Zeman v tom, že budeme důsledně lpět na letitých zásadách právního státu, na prezumpci neviny či zásadě v pochybnostech pro obžalovaného. Nikdy bychom podle něj neměli zapomenout, že soud nemá být krutý tribunál. Nediskutujeme o paragrafech, ale o osudech reálných lidských bytostí, připomněl prezident na závěr účastníkům semináře. Za sebe pak Tomio Okamura dodal, že nikdo z mocných nechce vidět, že v této zemi jsou tisíce obětí justičních zločinů. Nikoliv omylů, ale zločinů. Jedná se totiž o záměr soudců a státních zástupců, dodal místopředseda poslanecké sněmovny. Jako výstižný příklad jmenoval situaci z minulého týdne, kdy ministerstvo spravedlnosti oficiální cestou psalo vrchní státní zástupkyni Lence Bradáčové, že ji žádá, aby při výkonu své funkce dodržovala zákon. To je přece zcela absurdní, kroutil hlavou Okamura s tím, že státní zástupci mají být ti první, kdo budou zákony dodržovat. Jako další exemplární případ jmenoval kauzu přítomné Aleny Vitáskové. V té bylo podle Okamury navíc vše motivováno podlým cílem odvést pozornost od skutečných viníků fotovoltaického tunelu. Lidé nemají zastání nikde. Oběti lichvy, pokud se obrátí na stát, tak žádné zastání nenajdou. Naopak stát lichvu posvětí exekučním příkazem. Rozčiloval se. Hnutí SPD si je problému vědomo a chce jej řešit. Kromě toho, že právě jeho poslanec zaštítil seminář a umožnil jeho konání na půdě poslanecké sněmovny, také například napsalo ústavní zákon o nepromlčitelném právu na spravedlnost. Dále usiluje o zavedení hmotné a osobní odpovědnosti za rozhodnutí státních úředníků, včetně justičních činitelů. Dalším návrhem, který SPD chystá, je zákon zřizující Generální inspekci justice. Tento státní úřad prozatím supluje občanský v uvozovkách projekt Nevina, který pomáhá nespravedlivě stíhaným. To ale není dlouhodobé řešení. Tuto službu by měl podle Okamury zajišťovat občanům stát. K tomu směřuje i další návrh, který je převzat z již fungující úpravy na Slovensku a tím jsou centra právní pomoci. Tomio Okamura věří, že za pomoci těchto institutů se lidé jednou dokážou domoci spravedlnosti. Podtitulek Kobza. Chaos je předstupeň totality. Poslanec Jiří Kobza, hostitel setkání, zdůraznil, že spravedlnost není jen nějaký filozofický koncept, ale důležitý společenský tmel, který je mimo jiné klíčový pro loajalitu občanů vůči svému státu. Lidé očekávají, že spravedlnost musí být jasná, logická a srozumitelná. Očekávají jednotný metr a také zdravý rozum, vyjmenoval poslanec.
Není podle něj možné udržet spravedlnost, pokud zde bude existovat selekce případů na základě politických, majetkových nebo jiných důvodů. Jako děsivý příklad rozkladu právního státu a víry ve spravedlnost pak zmínil dodržování migračních pravidel v minulých 5 letech. V roce 2015 bylo Maďarsko v Evropské unii popotahováno za důsledné dodržování práva, zatímco jeho otevřené porušování bylo nejen akceptováno, ale dokonce podporováno. Základem víry ve spravedlnost je podle Jiřího Kobzy primát práva nad státem, nad jeho politickými i jinými zájmy. Právní stát to není jen formální legalita, ale skutečná spravedlnost, kterou lidé vidí a na jejímž základě respektují stát, zdůraznil. Tento koncept právního státu se podle poslance SPD bohužel v posledních letech rozkládá. Rozkládá se pod vlivem liberálně demokratické ideologie i politických a mocenských zájmů EU. Jako příklad uvedl zastrašování Polska kvůli justiční reformě, při kterém se zásada nezávislosti soudní moci zaměnila za nedotknutelnost soudní moci a její převahu nad vším ostatním. Dějiny nás přitom podle Kobzy učí, že pokud se justiční orgány vymknou demokratické kontrole, obvykle to vede k teroru a hrůzovládě, jakou si u nás nejstarší generace ještě pamatuje z 50. let. Dnes je podle něj takovým příkladem politického procesu soud s bývalým italským ministrem vnitra Matteo Salvinim. Dalším nebezpečím, které rozkládá právní stát, je podle Kobzy jeho nahrazování paralelními právními strukturami. To se dnes děje v západní Evropě, kde jsou s odkazem na kulturní specifika přehlíženy exaktně protiprávní činy, jako je polygamie nebo sňatky nezletilých. Dokonce je v některých druzích sporů akceptována existence paralelních šaría soudů, což už je vyložený rozklad právního státu, ve kterém má právo platit na daném území pro všechny. Jsou ohroženy samotné základy právního státu. Po jeho rozkladu nastane chaos a chaos, to je vždy předstupeň totality, varoval poslance Kobza. Nejde však jenom o šaríu v západní Evropě. I u nás jsme svědky dvojího metru, zatím zejména v trestných činech s politickým motivem. Zatímco občan Smetana byl odsouzen za malování tykadel, komunální politici ODS Lang a Novotný byli za výzvy k usmrcení prezidenta republiky, respektive poslance Zdeňka Ondráčka, osvobozeni. Skutečně opět to vypadá nenápadně, ale toto byl velice důležitý seminář a strašně důležité je, že mu dal záštitu pan prezident. Možná, že se, vážení přátelé, někde už trochu situace uvolnila, že je opět o panu prezidentovi slyšet a že činí kroky, respektive ozvučuje nesmírně důležité záležitosti a odkazuje je do příslušných mezích. No a tento seminář by skutečně mohl být počátkem určité obrody v té oblasti, o kterou se jedná a která ovšem má návaznost velmi významnou na všechny oblasti ostatní. A navíc toto vypovídá i, nebo mohlo by vypovídat, může to být začátek něčeho, co povede k uvolnění pout ze strany Evropské unie. Možná, že je to záležitost, která je jedním z kroků, které povedou k jakési ne emancipaci, ale asi ano, nejprve vyslovené emancipaci V4 a potom k dalším procesům, které by měly nakonec vyústit v to, že se V4, eventuálně V4+, oddělí od Evropské unie, pakliže se tato dříve nerozpadne.
To mě tak napadá, když to čtu, že se opravdu nejedná o nějaký lecjaký seminář, ale že je to nesmírně, nesmírně důležité setkání, či spíš bylo. A teď pojďme dál. Po Kobzovi si vzala slovo Alena Vitásková. Ta v roce 2017 založila Institut Aleny Vitáskové, zabývající se ochranou spravedlnosti a porušování lidských práv. Jedním z důvodů byla i osobní zkušenost s trestním stíháním v českých podmínkách. Pod titulek Vitáskové se lámal hlas. Ty roky, co vás stíhají, tak nežijete. Institut, financovaný výhradně ze soukromých zdrojů, poukazuje, že porušování práva osob, které se dostanou do soukolí trestního řízení, je systémový problém, nikoliv jen individuální selhání. Státní zastupitelství si vytvořilo jakýsi neústavní pilíř moci a získalo moc bez jakékoliv odpovědnosti. Boří tím pilíře demokracie, vysvětluje někdejší šéfka energetického regulačního úřadu. Dodává, že na toto nebezpečí, zejména na neblahou roli, kterou v tomto sehrává nejvyšší státní zástupce Pavel Zeman, upozorňoval institut již na začátku roku 2018 premiéra Andreje Babiše. Ten ale jeho závěry neakceptoval. Ani další kompetentní osoby podle Vitáskové nemají zájem situaci řešit. Přitom jak premiér Babiš, tak ministryně spravedlnosti Marie Benešová v nedávné minulosti prohlásili, že u nás si můžeme trestní stíhání objednat. Že s tím přesto nejsou ochotni nic dělat, je podle Vitáskové jejich velké selhání. Pak předčítala dlouhý seznam osob, které podle ní museli prožít trestní stíhání na objednávku. Mezi jmény byla bývalá právnička ERÚ Michaela Schneiderová, bývalý šéf ŘSD Michal Hala, dva předsedové vlády Petr Nečas a Andrej Babiš nebo skupina pražských komunálních politiků kolem primátora Hudečka. Případ Hudeček byl podle ní zcela mimořádně křiklavý. Soudce Sotolář přímo v průběhu řízení padělal důkazy, což je naprosto neuvěřitelné a skoro nic se mu za to nestalo, prý protože je pracovitý, usmála se Vitásková hořce. Mimořádně smutný je případ bývalého ředitele odboru na ERÚ Jaroslava Chalupy, který se již očištění svého jména po mnohaletém vypětí před soudy nedožil. Případ premiéra Petra Nečase zase vyvolává otázky, zda skutečně je v této zemi možné provést v uvozovkách prokurátorský puč a beztrestně překreslit politickou mapu. Vyvolává také otázky, jakou šanci mají zákonodárci disponující mandátem veřejnosti proti státním zástupcům, které nevolil nikdo, ale přesto si uzurpovali moc. Velmi citlivý je pro Alenu Vitáskovou příběh Michaely Schneiderové, její blízké spolupracovnice a v uvozovkách náhradní oběti, když nemohly soudy odsoudit Vitáskovou. Právnička z ERÚ si odseděla 8 měsíců v nejtěžším žaláři a zničila si tam zdraví, načež ji po podaném dovolání propustil nejvyšší soud. Celý případ přitom vykonstruoval státní zástupce Radek Mezík, který z běžného úředního postupu vyrobil zvlášť závažný zločin. Brněnský soudce Aleš Novotný všechny odsoudil, aniž na to měl důkazy, což následně konstatoval i nadřízený vrchní soud v Olomouci. Ten všechny osvobodil, ale to se nepozdávalo vrchnímu státnímu zástupci Pavlu Zemanovi, který využil svého práva opravného prostředku a pomohl si podle Vitáskové tím, že padělal důkaz. Nebylo mu to ale prý nic platné, protože přitom zároveň předvedl elementární neznalost práva.
Druhý případ, ve kterém byla Alena Vitásková popotahována soudy, bylo jmenování Renaty Vesecké. Případ zahájený spektakulární show, když do sídla úřadu vtrhlo ozbrojené policejní komando pro jednu pracovní smlouvu, pokračoval fabulacemi státního zástupce Kamila Špeldy, který žádal nepodmíněný trest 3,5 roku. Jak Vitásková vzpomínala, tento státní zástupce byl přitom tak nekompetentní, že nebyl schopen ani sformulovat otázku svědkovi, kterého si sám nechal předvolat. To snad ani není možné, vážení přátelé, no, tak asi je to pravda. Následně Jihlavský soud neakceptoval osvobozující rozsudek odvolacího soudu a proběhla úmorná procedura, které se eufemisticky říká justiční ping-pong. První kauza Aleny Vitáskové se táhla 7 let, druhá 6 let. Tu dobu nežijete, jste mediálně dehonestován, přicházíte o práci, příjem, úspory, zadlužujete se, abyste měl na vedení sporu. Zasáhne vám to rodinu, přátelské vztahy, přichází psychické vypětí, z toho pak zdravotní problémy, někdy i smrt. Popsala své zkušenosti dlouholeté obviněné. Jen hrstka lidí má štěstí, že narazí na slušného soudce, který hodí v uvozovkách žalobní paskvil státnímu zástupci na hlavu hned na začátku. Pokud to neudělá, čekají vás dlouhá léta boje za vlastní obhájení. A když to všechno skončí osvobozujícím rozsudkem, člověk prý vlastně ani necítí úlevu. Uvědomí si totiž, že sporu obětoval mnoho let svého života i prostředků. Snažíte se na to zapomenout, ale nejde to a ztracenou čest vám nikdo nevrátí. Zakončila Alena Vitásková za potlesku za své neobvykle otevřené osobní svědectví. Podtitulek: Podnikatel, trestní řízení má chránit, ne likvidovat. Po ní si vzal slovo Radomír Prus, dlouholetý podnikatel, který v institutu působí od počátku a bojuje v něm za práva těch, kterým šikana státu zničila podnikání. Začal vzpomínkou na manifest institutu Aleny Vitáskové. Když jsme to psali, připadal jsem si trochu jako Václav Havel, když sepisoval chartu. On by se tomu asi velmi divil, co se tady děje. No tak to bych se divila, kdyby se Havel divil, ale dejme tomu. Podle Pruse se ukazuje, že tendence státu šikanovat občany se vrací v cyklech. Ten současný začal tím, že ministr Jiří Pospíšil jmenoval nejvyšším státním zástupcem Pavla Zemana. Pak přestalo trestní řízení fungovat tak, jak má, a byla opuštěna zásada, že trestní řízení má chránit, ne likvidovat. Prus zmínil, jak za léta svého podnikání bojoval s mnoha mafiemi a často zjistil, že ty nejmocnější mají konexe na policii a v trestním řízení. Trestní řízení je zcela nevyvážené a pro většinu lidí předem prohrané, popsal svou zkušenost. Při vyšetřování se člověk nemůže prakticky ani vyjádřit a pokud ano, stejně to vyšetřovatelé neposlouchají, pak věc dojde k soudu. Vždycky je to stejné. Když vás obvinují, je z toho mediální humbuk. Když vás osvobodí, vyjde možná někde v médiích malý článek, srovnal. A když se domáháte odškodnění, abyste z něj alespoň zaplatil své právníky, tak buď nedostanete nic a pokud přece jen něco, tak se můžete dočkat omluvenky z Ministerstva spravedlnosti, že je teď zrovna přehlceno a že si na odškodnění máte počkat. Ti lidé nám ničí život a nenesou za to vůbec žádnou odpovědnost, kroutil hlavou Prus. Přitom by podle něj stačilo změnit v zákoně jediné slovo v ustanovení, že stát může vymáhat odškodné za úředníka od úředníka za špatný úřední postup, nově napsat, že vymáhat musí.
Jeho zkušenosti doplnil Bořek Hýs, další podnikatel. Ten popsal svůj zážitek dopisování s předsedou ústavního soudu Pavlem Rycheckým, který mu na předložený výčet ústrků a porušení práva soudy odpověděl fenomenálním způsobem. S ohledem na svou funkci vám nesmím vyhovět, ale nejspíš je možnost sdílet vaše pochybnosti. Zmínil i neuvěřitelný případ, kdy stát řešil žalobu, kterou po mnoha letech sporů dal obžalovaný k Evropskému soudu pro lidská práva skutečně originálním způsobem, vyloupením spisu přímo v sídle ESLP. Čili toho Evropského soudu pro lidská práva. Bořek Hýs pak zdůraznil věc, kterou opakovali i všichni ostatní. Soudci i státní zástupci se rádi odvolávají na v uvozovkách stát. Rozhodnutí ale nedělá stát, ale konkrétní lidé. A ti by měli nést odpovědnost. Proto bychom se neměli bát tyto lidi jmenovat. A v průběhu celého semináře skutečně mnoho takových jmen zaznělo, mnohá opakovaně. Podtitulek Příběh brněnského soudu. Mirku, dali jsme to Silvě, ta ví, jak rozhodnout. Dalším vystupujícím byl právník Jan Kazík, který pohovořil o dalším smutném specifiku české justice, o konkurzních mafiích, ve kterých se propojují soudci vyhlašující konkurz, spřízněný konkurzní správci a další podnikatelé. Až neuvěřitelným případem je podle něj kauza mrazíren Mipl z Uherského Brodu. Kdysi významný podnik začal svůj konec ve chvíli, kdy jeho majitel skončil v nemocnici se dvěma bodnými ranami v zádech. Hned dva dny na to podali dva dlužníci návrh na konkurz, který krajský soud v Brně přijal. Co se odehrálo na brněnském soudě, tomu těžko věřit. Konkurs byl přidělen soudkyni Evě Krčmářové, a to v rozporu s rozvrhem práce rozhodnutím předsedy soudu. Vstoupily do toho i rodinné vazby. Do firmy byl poslán konkurzní správce, který pracoval výhradně pro tuto soudkyni. Výsledkem bylo, že majetek firmy během krátké doby zmizel. Ztratilo se 2000 mrazících boxů, pod cenou byly prodány nemovitosti. Po několika měsících se původní majitel vzpamatoval z bodných zranění a upozornil na čachry, které konkurzní správce v jeho firmě provádí. Výsledkem bylo, že byl předvolán na policejní výslech on. V neblahém tušení si celou konverzaci nahrál, takže byla zaznamenána nabídka policisty. Vy přiznáte, že to z firmy zmizelo ještě před vyhlášením konkurzu a my váš případ odložíme, anebo to nepřiznáte a pak vás odstíháme. Ani taková nahrávka českou justicí nepohne, protože vrchní státní zastupitelství podle Kazíka řeklo, že to byl policejní úskok, který měl za cíl nachytat pachatele a je jako vyšetřovací metoda zcela v pořádku. Původní majitel podal na vyhlášení konkurzu dvě žaloby. První byla smetena, druhá se k soudu dostala po 7 letech. A advokát Kazík šokovaně vyprávěl, co u soudu zažil. Seděli jsme před jednací síní my a protistrana. Najednou ze dveří vyšel tehdejší místopředseda soudu, pozdravil se s protistranou a povídá: Mirku, dali jsme to Silvě, ta ví, jak to rozhodnout. Všechny námitky podjatosti soudkyně byly posléze smeteny ze stolu. Podtitulek Za peníze na právníky bychom měli dům. Po něm hovořila paní Olga Brůčková, která zastupovala rodinné příslušníky nespravedlivě odsouzených, kdysi prý věřila, že nespravedlnosti skončily rokem 1989, ale před 5 lety byla krutě vyvedena z omylu, když byl její syn obviněn, obžalován a posléze odsouzen k dlouholetému vězení. Podle jejího tvrzení za čin, jehož se nikdy nedopustil, měl být člen organizované skupiny, ovšem jeho členství bylo pouze tvrzením hlavního pachatele bez dalších důkazů, přesto byl odsouzen.
Když jeho rodina poprvé v životě přišla k soudu, nevěřícně zírala, jaká je běžná praxe české justice. Spravedlnost prý nikoho nezajímá. Policisté, státní zástupci i soudci jsou hodnoceni podle počtu odsouzených. Názor obžalovaných nikoho nezajímá, může jej pronést, ale je ignorován. Odvolací soudy podle paní Brůčkové provádějí kontrolu spíše formálně, mají sklon své kolegy podržet. A snaha o obnovu procesu je v českých podmínkách prakticky beznadějná, už proto, že jako v jediné zemi EU u nás žádost o obnovu procesu posuzuje ten soudce, který původně rozhodoval a který připuštění obnovy procesu vnímá jako přiznání své dřívější chyby. Výsledkem je podle statistik paní Brůčkové, která rovněž působí v institutu Aleny Vitáskové, že za posledních 5 let bylo z 525 žádostí o obnovu řízení přijato 5. Z toho 2 museli udělat to, že si sami z toho 2 asi, no 2 žádosti to asi neudělali, takže 2 lidé, kteří podávali ty žádosti, museli udělat to, že si sami našli pravého pachatele a soudu ho přivedli. Dalším problémem, který pak zmínili i další, jsou vazby soudce, soudní znalec. Zmíněn byl soudní znalec Jiří Štraus, který má být expertem v oblasti biomechaniky. Jen vyslovení jeho jména vyvolalo v publiku hořký smích. Podle některých odhadů, které paní Brůčková zmínila, je v českých věznicích až 40% odsouzených nevinně. Exemplární je případ Petra Ševčíka, odsouzeného nespravedlivě a propuštěného až po 30 letech. Zničí vám to život, zkrachují vám firmy a za dveřmi už čekají exekutoři, kteří o vás dobře vědí, popsala zkušenost paní Brůčková. Její rodina za 5 let soudních sporů prý zaplatila za právní služby tolik, že by za to postavila rodinný dům. Řešením by podle ní byla nová úprava obnovy řízení, která by skoncovala s českou kuriozitou, kdy soudce přezkoumává sám sebe. Na nejvyšším soudě by mohl být zřízen zvláštní senát, specializovaný na žádosti o obnovu řízení. Podtitulek: Soudní znalci, měli bychom se bát. Pak vystoupil Václav Peričevič, zástupce spolku Šalamoun, který se snaží pomáhat nespravedlivě stíhaným již 30 let. Téma jeho projevu bylo dáno již úvodním citátem prvního ombudsmana Otakara Motejla: soudní znalci ničí lidem životy. Fenomén soudních znalců se v poslední době rozmohl. Soudci se jejich posudky zaštiťují, aby nemuseli sami nést odpovědnost. Přitom výběr těchto lidí, kteří zásadně ovlivňují osudy obžalovaných, nemá vůbec žádná pravidla. Prostě si vyberou toho znalce, který se jim líbí. Peričevič zmínil kuriozitu z Ostravy, kde ve stejném oboru jeden znalec má za rok 20 znaleckých posudků a druhý téměř 480. V takových objemech už samozřejmě jde i o velmi zajímavé peníze ve statisících měsíčně. Peričevič citoval hořkou poznámku jednoho z opomíjených znalců, že úspěšnější kolega se asi se soudci více dělí. Následovaly konkrétní případy. Opět zde padlo jméno fenoménu soudní biomechaniky Jiřího Štrause, který si dlouhodobě budoval pověst mediální hvězdy oboru. Ta jej dodnes drží nad vodou, i když mu bylo prokázáno, že opakovaně svými špatnými posudky dostal nevinné lidi do vězení, obvykle na dlouhé roky. Druhým fantomem, kterého jmenoval, je ostravský soudní znalec Igor Dvořáček.
ten ohromuje už tím, že zvládne až 477 znaleckých posudků za rok, přičemž tuto činnost vykonává ve volném čase vedle svých vědeckých a pedagogických aktivit. Právníci spočítali, že pokud by skutečně věnoval posudkům tolik času, kolik deklaruje, muselo by několik dní v roce mít 25 hodin. Jednou prý spolek Šalamoun pomáhal muži, na kterého psal posudek znalec Dvořáček, a poradil mu, ať si na jeho dílo nechá udělat revizní posudek. Ten závěry ostravského znalce strhal takovým způsobem, že soud nakonec odmítl Dvořáčkovi vyplatit znalečné. Ale pokud by si revizní posudek udělat nenechal, nikdy by se nezjistilo, jaké vady ten Dvořáčkův měl. Výčet pokračoval v uvozovkách legendou jménem docent Karel Hynek, soudní znalec v oboru psychiatrie. Tomu bylo opakovaně prokázáno, že vystavoval psychiatrické posudky na lidi, které nikdy neviděl. Vrcholnou perličkou je vykázané psychiatrické vyšetření ženy, která byla již půl roku mrtvá. Problémy nejsou jen s jednotlivými znalci, ale s celými odvětvími. Například určování pachatelů pomocí pachových stop je v českém podání podle Peričeviče zcela mimo současné vědecké poznání. Soudy to však neberou v potaz a na základě těchto důkazů stále odsuzují lidi. A to přesto, že byly již několikrát prokázány kuriozity kalibru, že byla ve voze nalezena pachová stopa člověka, který byl v té době ve výkonu trestu. Svůj příspěvek Václav Peričevič zakončil dalším citátem, tentokrát od bývalého soudce ústavního soudu Jana Musila, který kdysi hořce poznamenal: více informací by soudu poskytl zkušený astrolog nežli soudní znalec. Tedy přátelé, to je známka toho, jak hluboko jsme klesli všichni, celá společnost, že si toto může někdo dovolit. Podtitulek: nic nedostane, na průtahy je zvyklý. Peričevičův kolega ze spolku Šalamoun Miroslav Špadrna pak přednášel o odškodňování za újmu utrpěnou neoprávněným soudním stíháním. Hned na úvod se ale rozohnil, že česká justice občas připomíná praxi z Apeninského poloostrova, kde mafie, státní orgány a justice spolupracují a právo se vykládá podle toho, kdo dá víc. Občan, domáhající se svého práva, je vnímán jako směšná figurka do panoptika a hrdinný obránce práva obvykle zůstává ležet na noční ulici a všichni kolem jen krčí rameny, jak se to mohlo stát. Završil svůj mafiánský příměr, který podle něj bohužel není až tak přehnaný. Následoval obsáhlý výklad, jak se právo na odškodnění vyvíjelo historicky, který skončil nepěkným konstatováním současnosti. Zatímco v občanském právu se lze odškodnění od jiného občana domáhat 3 roky, stát si z nejasných důvodů tuto lhůtu zkrátil na 0,5 roku. Ústavní soud opakovaně konstatoval, že to je na samé hranici ústavnosti. Tato teorie je doplněna ještě problematičtější praxí, kdy prý soudci o odškodnění rozhodují tak, jako kdyby jej měli platit z vlastní kapsy. A přiznáním odškodnění navíc zdaleka není vyhráno, protože Ministerstvo spravedlnosti často platby zdržuje s výmluvami, že nestíhá. Hořkou perličkou je pak vyjádření Ministerstva spravedlnosti k žalobě občana, který se domáhal odškodnění za průtahy v řízení. Ministerstvo psalo, že bylo zjištěno, že žalobce již v minulosti vedl řízení, která se protahovala, takže již je na průtahy zvyklý. Stát oproti občanovi nadále zvýhodňuje například placení soudních poplatků, které jsou státu odpouštěny, zatímco občan
Británie musí platit v řádu tisíců. Připomněl i pokus státu, že by poplatek měl být občanem placen i za podání odvolání, proti čemuž zasáhl ústavní soud. Tak vážení přátelé, to je skutečně děsivé, jak jsem již říkala, jak hluboko jsme klesli, protože tady se odráží mravní a morální úroveň těch lidí a bohužel i oni odrážejí do nějaké míry celkovou morální úroveň našeho národa. Je to skutečně strašné, ale doufejme, že tento seminář pod záštitou pana prezidenta Miloše Zemana je prvním krokem k nápravě. Je toho již opravdu velice, velice zapotřebí. Závěrem mi dovolte, abych našemu panu prezidentovi přála hodně a hodně a hodně a hodně, úplně nejvíc zdraví, protože ty útoky, které jsou na něj neustále vedeny, vážení a milí, to nejsou jen v uvozovkách nějaké útoky, nějaká dehonestace, nějaké řeči. To jsou opravdu satanistické rituály, jestliže někdo soustavně někomu přeje smrt nebo hovoří o tom člověku, jako by byl už de facto mrtvý a že je nad hrobem a nebo že je nesvéprávný, že je to stařec, senilní a podobně, tak to jsou opravdu obrovské útoky. Tady nejde o to, že by někdo byl i z nás, když na nás někdo útočí, když nám třeba někdo něco vyčítá neoprávněně, že by byl člověk tak nedůtklivý nebo přecitlivělý, ale v těch útocích je energie. Je energie a této negativní energii ten člověk musí čelit. A to vůbec nehovořím o tom, jakým tlaku je pan prezident a ostatně i třeba pan Babiš a další vystaven z hlediska toho vnějšího řízení, kde se o nás teďko perou. Skutečně se perou a jak jsme o tom hovořili, zejména odpoledne, supy se už slétají a už si myslí, že mají vyhráno a že se na naší krásnou malou zemičku vrhnou, rozdělí si ji a český národ s konečnou platností postupně, to nebude ze dne na den, sprovodí ze světa, tak to jim samozřejmě nedovolíme v žádném případě a všechny ty zprávy z dnešního Plujeme proti byly pozitivní, jsou to takové vlaštovky nebo signály, které naznačují, že zvlášť pokud se o to zasadíme, pokud nebudeme lhostejní, tak nakonec se z toho dostaneme. Mimochodem, náš národ čelil takovým útokům od nepaměti od samého začátku v podobné situaci téměř před zničením. Jsme byli již několikrát a vždycky jsme z toho dokázali vystoupit a když se nám to povedlo, tak potom vždy nastoupila éra rozkvětu. Tak doufejme, že tato matrice, tento vzorec se zopakuje i tentokrát. A pokud se ptáte, co máte dělat pro to, aby se tak stalo, abyste to podpořili, tak samozřejmě sledovat ty události, podporovat správné procesy, volit správné lidi, ty nejlepší, které je možné zvolit, v jakýchkoliv volbách, ale také, vážení a milí, začněte posilovat sami sebe tím, že se napojujete vzpomínkami, úctou, kterou vzdáváte na ty pro nás pozitivní takzvané egregory, to znamená na období, kdy se nám dařilo, ať už to bylo za socialismu, co všechno jsme dokázali, nebo ať už to bylo právě husitství, připomínejte si všechny osobnosti, na které si vzpomenete a které pro náš národ vykonaly mnoho dobrého. Připomínejte si slavné lidi, kteří vykonali důležitou práci i pro svět a
tímto způsobem můžete čerpat vy energii, abyste ustáli tyto tlaky. A z druhé strany, když budete na tyto lidi myslet, když se budete soustředit na věci týkající se našeho národa, tak zároveň budete podporovat ty energie, ty takzvané egregory, všechno to dobré, co nikam nezmizelo, co tady pořád někde je, jenom je potřeba to skonzolidovat a posílit. Takže doporučím, vypadá to jako, že to není důležité, ale to je základ toho všeho, abychom jako národ přežili. Zpívejte národní písničky nebo písničky z dob, kdy opravdu ty písničky byly kvalitní a vyjadřovaly duši českého člověka a skutečnou kulturu našeho národa. Ale národní písničky v tomto ohledu jsou úplně nejlepší a nejdůležitější. Čtěte si díla, slavná díla českých autorů. Dívejte se na filmy, čtěte knihy z dob naší slávy nebo knihy buď od nebo o slavných osobnostech, které pozitivně ovlivnily náš národ, naši kulturu. Čtěte pohádky a příběhy, čtěte a vyprávějte dětem. Choďte ve svém okolí, kde máte nějaké památky, které se vztahují ke slavné české historii. Choďte tam, pokloňte se, dejte květinku, zapalte svíčku, berte tam svoje děti, hovořte o tom s lidmi. To všechno je nesmírně, nesmírně důležité. Odtud se bere potom ta energie, ty živiny, které nedají našemu národu zaniknout, ale naopak naši národní věc opět podpoří a vyživí, abychom mohli znovu vyrůst do krásy, která je naší přirozeností, do krásy a dobroty, které jsou naší přirozeností. Jestli vás mohu poprosit, nepodceňujte to, dělejte to a zároveň také je důležité podporovat československý egregor, protože společně se Slováky máme za sebou slavnou minulost a společně s nimi daleko s nás můžeme proplout těmi úskalími, ve kterých se nyní oba dva státy, oba dva národy nacházíme, a také podporujte maximálně spolupráci a ten pěkný vztah, který jsme měli s Ruskem, s ruským národem. Věřte, že rok 68 byl velmi šikovně zmanipulován a zorchestrován západními mocnostmi. A jeho cílem bylo především to, aby se to silné pouto, které bylo od osvobození, ale ono to bylo i předtím historicky, ale od osvobození Československa rudou armádou v roce 1945, toto pouto bylo nesmírně silné. Všichni dobře víte, že nejenže my jsme měli rádi Rusy, ale Rusové měli velice a velice rádi nás a stále ještě mají. O tom hovoří lidé, kteří jezdí do Ruska a stýkají se tam s obyčejnými lidmi, že stačí kdekoliv říct, že jste z České republiky nebo z bývalého Československa a Rusové roztají a snesou vám modré z nebe. Bez ohledu na to, jak ty naše takzvané elity se k Rusku chovají a přitom ty své nehoráznosti prezentují jako názor a postoj celého národa. Přesto přeze všechno Rusové k nám vztah stále nestratili, i když samozřejmě některé ty politické nebo veřejně činné osoby se k nám stavějí skeptičtěji,
řekněme to takto, tak ale obyčejný ruský člověk stále cítí, že Čech je jeho bratr, Slovák je taky jeho bratr a Češky a Slovenky jsou jejich sestrami. Podporujme to, to je naše šance do budoucna. Vážení a milí, já vám nyní již děkuji za pozornost, přeji vám krásný večer. Následuje další díl Tajuplného ostrova.